Čau, já vás zdravím a vítám u dalšího dílu z našeho Minecraftu s jurskými módy. Já se rovnou přepnu do herního světa. Tak, obleču se. No a co jsem tady dělal za kamerou? V podstatě nic moc, pouze jsem uklízel krajinu. Ani upřímně jsem se nestaral o našeho dinosaura, takže bychom ho mohli dojít nakrmit. Přiznávám, že jsem ho hlídal, jo, aby nám neumřel, protože to by bylo fakt jako fail. Tak, já si slumím ještě repráky, na to vždycky zapomínám. Ještě, že mám to dálkové ovládání na ty reproduktory. Tak, vezmu si tady tu dinopédii, abych věděl, kolik mu mám dát žrádla. Tak, a co budeme tady v tom díle dělat? Naposledy, vlastně v posledním díle jsem vám sliboval, že se vrhneme na vylepšení tady toho drillu, tady té vrtačky, což teda uděláme. Slíbil jsem vám, že vám ukážu, jak se vlastně ta vrtačka dá vylepšit, aniž byste potřebovali k tomu ten turning table, nebo co to bylo? Jsem prolez vratama. Hej, cože? Ještě teď byl za plotem normálně, ještě teď. Takže já si jdu pro tyčku a musím ho tam nahnat zpátky. No, sliboval jsem teda, že se na to vrhneme, že vám ukážu, jak se to vlastně dělá. No jo, já jsem bez energie, to je divný, nebo bez energie, smíň energie. Tak, slíbil jsem teda, že vám ukážu, jak se vylepšuje ta vrtačka, to uděláme úplně v pohodě tady v tom díle. Budeme potřebovat ale předtím masfabrikátor, teď jdu pro tyčku, takže si uděláme nějaký masfabrikátor. Tohle jsem nechtěl, že jo? Tyčku jsem chtěl, tak nějaký dřevo tady mám, protože jsem sklízel i dřevo. Abych mohl dál vlastně uklízet to prostředí tady. Takže jako fakt velký prostor už je tady uklizený, takže můžeme dál budovat klece pro dinosaury, to je úplně v pohodě. Jenom doufám, že tady ten dinosaur nás bude poslouchat. Tak, ani upřímně nevím, jak se dostal za ten plot, jako jo. Teďka ještě jsem tady uklízel trošku to prostředí. A nejenom prostě koukám dinosaur pryč, jako. Tak. Tohle to dáme do pryč. Tak, aby se nám o to neublížil. Super. A pojď za mnou. Hele, to je nějaký ale velký. Ty brďo, on si ublížil. Fajn. Dobře, tak to asi nepůjde. Nejde to. A tak nám ukaž, kolik potřebuješ. 459 má. Kolik mu to dá? 479, takže nějakých 20. Takže ještě 5-6 jablek. No, vida. Hele, za mnou. Následuj mě. Jako takový velký dinosaur, vůbec nevím, jak se mohl tady přesto dostat, jo. Ale vidět, že ten elektrický plot ho zranil, takže nějakým způsobem přeskočil. Tak, a tady máš volno. No, ale bylo to jen tak, že neumřel teda, jako, co si budeme povídat. Tak, já tady spravím ty ploty, to je úplně v pohodě, tady dáme branky. Tak, já vůbec nevím prostě, jak ty dinosauři můžou utíkat prostě skrz ty ploty, fakt to nechápu. Je to tady prostě nedodělaný. Přemýšlím, že bych tady udělal fakt jako velký voliéry někde prostě ve spodu. A že bych třeba přesto udělal prostě nějaký můstky, aby jsme si je mohli prohlížet. To bylo asi úplně nejlepší, ale to mi fakt jako zabere spoustu času. Tak. OK, to bychom měli tady to. První věc, kterou teda tady v tom díle chci udělat, nebude. Nebo bude. Bude to masfabrikátor. Masfabrikátor. Tak, doufám teda, že se nám to podaří udělat, jako. Yeah. Takže my si musíme prostě udělat nějaký steel ingot, a to neuděláme. A bez toho jsme váji, dobře. Nebo aspoň si s tím do příštího dílu, pokud se mi to podaří, jak se to dá vylepšit. Počkej, kam nesu to jabko? To jabko patří ven. Tak, první věc, teda, kterou si uděláme, nebude ten masfabrikátor, což mě trošku mrzí, ale to je jedno. To zvládneme bez toho. První věc, kterou si chci udělat, je právě vylepšení tady té vrtačky. Takže k tomu potřebujeme dva kusy železa a jeden iron item casing. Dáme doprostřed, že jo, dáme semhle tohle a máme iron turning blank, což je úplně bomba. Tak, teďka potřebuji tři diamanty. Diamanty máme tady. Takhle tři kousky.
Tak a budeme mít diamantovou vrtačku. Teďka jak to patří? Takhle? Ne, tak takhle. Tak, tak, tak. A nic. Tak se na to podíváme teda, kde je chyba. Jak se to jmenuje? Jak se to jmenuje? Drill. Drill. Je to v pohodě. Bez energie. A tohle? Jako to mám... No, tak to zkusíme vybít, no. Protože jako já ten recept dávám ho dobře, ne? No, jasně, dávám to úplně dobře. Tak to jdeme vybít, já si to sundám tady tu baterku, kterou mám taky bez energie, koukám. Takže si zkusíme vybít tu baterku. A já doufám teda, že se nám to podaří, no. Že konečně budeme teda mít nějaký postup tady v tom díle zase o kousíček dál. Jinak můžete vidět, že tady fakt jako jsem hodně uklízel, jo, takže pohoda. Tak, já se rovnou můžu vykutat tohleto. Tady vlastně všechno, jak víte, předělávám na hlínu, aby prostě tady bylo přírodní prostředí. Tak, vytlučeme vrtačku, co to půjde. Tady jsem objevil nějakou kejvu malou, tady v pohodě, tady nic moc není, ani jsem ji upřímně moc neprolejzal. Kutal jsem trošku v dolech, to přiznávám. A tam jsem našel docela dost, docela krásný doly. Jo, takže ty by se dali třeba jako využít někdy. Tak. Super, vezmu to další uličkou. Tady to si semka rovnou můžu. Já to plásnu tamhle, to je úplně jedno. Tak, jinak objevila se mi tady zpráva přímo tady v Minecraftu, že vlastně ten detektor, co jsme si dělali na střechu, myslím v minulém díle, takže detekuje nějaký meteorit, takže se tam můžeme dojít podívat, jestli náhodou to třeba něco nepřidalo. Jo, jestli tam do toho inventáře něco nepřibylo, protože to by bylo super. Že bychom tam mohli mít takový ty červený věci, co potřebujeme na upgrady. Jo, tak uvidíme. Tak, jenom já tady to skutám teda. Bude to asi chviličku trvat, ale já doufám, že to přežijeme, asi jo, ne. Já si myslím, že v tom nebude problém, to bude chvíli. Uhlí stejně potřebuju, uhlí ho potřebuju fakt jako mraky, protože vůbec nestíhám s energií, jo. Jak to tady kutám vlastně ten bordel, tak vůbec nestíhám nic. Tak, vezmu zase tady to. No a vyplácáme tady ten bordel, prostě tu energii z toho. Tak. Já se tady trošku natáhnu toho počítače, protože prostě já jsem zvyklý si tady trošku rozvalovat. Ale měli byste mě slyšet pořád stejně, protože já mám ten mikrofon docela citlivě nastavený, aby v případě, že jdu přes celou místnost, která je hodně velká, teda musím říct, jste mě pořád stejně slyšeli, jo. Takže já kdybych tady slyšel třeba do ledničky prostě pro pití, kterou mám za sebou, tak byste mě měli slyšet úplně v pohodě. Tak, to bychom měli tohleto. Jasně, tady vezmu trošku tu hlínu zase. Jako fakt to není sranda, jo, tady ten bordel skutávat, protože je to strašně moc. Ale když prostě nemám čas na to natáčet třeba půlhodinový díl, tak jako je to docela v pohodě. Tak, já z tadyhle skočím dolů, super. No. Pokud se nám to nepodaří, tak nevím teda, jako, ale snad se nám to podaří, protože já fakt nevím. Nějaký nastavování těch mašin, to je na strašně dlouhou dobu. Takže bych si to prostě tady dělal za kamerou a pak bych vám natočil nějaký jako timelapse, něco takového, kde bych vlastně vysvětlil, jak to funguje, jak se to spojuje a tak dále, jo. Takže uvidíme, no. Tak, tý hlíny teda je tady jako docela dost. To myslím, že jsem vám ukazoval, že jsem si udělal jakoby sklad na hlínu. Já jsem ten sklad na tu hlínu jsem trošku zvětšil. O to, že jsem tam vlastně přidal cobblestone, protože už jsem měl dvě diamantové truhly úplně narvaný prostě cobblestonem a nevěděl jsem fakt jako co s tím mám dělat. Jo, takže jsem tam přidal i truhly na cobblestone. To je v pohodě. Já tady popijím pivko, který mě trošičku nadýmá, ale to je v cajku. Tak, teda doufám, že jste v cajku vy taky, protože já jsem v pohodě. Jasně, tak tady to skutáme zase. Jo, ale těch 30 tisíc je to znát, no. Těch 10 tisíc, co dřív bylo v té vrtačce, bylo nic. Ale tady to je fakt znát. Tak. Na pódu. Já si tadyhle udělám takhle cestičku, já na to kašlu furt tady to obíhat jak blbej. Super.
No a jdeme na další vrstvu. Já vím, že kutání to je věc, kterou jste tady v tom díle vidět nechtěli, ale mně přišlo prostě divný si to vyrábět. Jo, si kraftit vlastně ten drill za kamerou, chtěl jsem, abyste to viděli, jak je možnost to jakoby obejít ten mod, jo. Každopádně nečekal jsem, že tam vznikne tady ten problém, protože já jsem to dělal podle videa, který jsem viděl vlastně na YouTube a tam žádný problém nebyl, jo, tak jako nevím v čem bude problém. Doufám, že si nebude muset udělat novou vrtačku teda, protože nevím, čemu mi bude další. Když je pravda, že tady je lom, teda nevím, jak se to jmenuje tady v tom, v těch módech, ale dřív to býval lom anebo query a tam se třeba tady ta vrtačka jakoby používá, jo. Je to na elektřinu, mě tam připojíte proud, prostě hodíte tam nějakou tuhle vrtačku a ono podle toho, jaká tam je vrtačka, to těží. Takže tak. Samozřejmě snažím se učit, i když při té práci to vůbec není lehký, prostě stíhat se učit nějaký tady módy a zároveň se učit do práce, protože v práci toho máme taky strašně moc. Musím si do hlavy našťouchat takový informace, které prostě by nikoho z vás ani nenapadly, prostě úplně šílený. A musím takovou bibli si narvat do hlavy a musím prostě jí umět, jak když biče mrská, jo. Takže tak. No, ale já doufám, že ta energie už za chvilku ubyde, protože mě přijde, jako kdyby přibývala, ne, to kecam. Ubejvá samozřejmě. Tak pojď. Už chybí jenom trošku, jo, to zvládnem. Jinak můžete vidět, že jsem na levelu 38, což v minulém díle jsem rozhodně nebyl. Já jsem tady totiž našel další pady meteority, takže jsem je skutal. A vlastně z nich dostáváte docela dost XPů, jo, takže jsem získával XPček hodně. Tak. To by bylo asi k tomu, jinak nevím co dál jakoby říct, jo, protože jsem tady to fakt neplánoval. Myslel jsem, že se vrhneme na nějaký crafting, na něco, co prostě pro nás bude zajímavý určitě. Tak. Ale tady to budeme mít za chviličku hotový. Jinak dinosaur docela vyrost, ani nevím, kolik mu je dní, jakoby, protože jsem něco málo za tou kamerou strávil, dokonce jsem to nechal i omylem zaplý, až jsem to měl v plánu vypnout. Tak. V pohodě. Jinak další věc, teďka jsem si vzpomněl, další věc, co chci tady v tom díle udělat, je nějaký feeder, nebo krmítko, je to v nové verzi Minecraftu, a to, aby jsme mohli jakoby nakrmit toho dinosaura. Jo, no, 1,25 000. Super, v pohoda. Tak. To už budeme mít za chviličku tu energii pryč. Je, už aby to bylo teda upřímně, protože tady to je fakt zlouhavý. Tak. No vida, jsme bez energie. Tak to zkusíme teda bez té energie. Pokud to nepůjde, tak se asi budeme muset vrhnout na to, vycraftit nový drill, což teda upřímně se mi fakt nechce. Ale myslím si, že by to měla být hloupost, jako kraftit si novej drill, protože to by v tom případě byl bug nějaký prostě. Jo. Tak to zkusíme a uvidíme, no. Tak, jasně, já tady už mám ty věci připravený. Takže tohle to si dáme do spodu, tohle takhle a tohle semhle. A nic. Jo, ale to jsem překvapený teda, jako já fakt nevím, co s tím, jo. Že podle receptu... Tady jsou nějaký ty industrial diamondy. Jenže to je blbost, ale. 3, 4, 4, 8, 6, 5, 3, 4... Aha, tady to má úplně jiný IDčko. Proto, no tak, ale to je divný, jako k čemu teda... Aha, jasně. Jenže tohle já prostě nevyrobím. Takže já to, pokud to chápu dobře, tak musím vzít tohleto, sem narvat tohle, jasně. Jo, a teďka bych tady potřeboval nějaký ty věci, co jsou tady ještě. Latin tool. Na to nemáme. Co je tady pak to tečka? To je z iron plateu a dá to do macerátoru. To není problém, to si uděláme jako nic. Já myslel teda, že to takhle očůrám, když to řeknu slušně. Jo, a ono to prostě nejde.
Já prostě potřebuju, tomu se nevyhneme, ten iron, refined iron. A jak se teda dá vyrobit? Blast furnace, jenže já jsem prostě nepřišel na to, jak se s ní dělá. To se prostě nějak složitě musí nastavovat. Buď to z bloků, anebo tady z toho. Purified or washing plant. To jsou fakt divné věci, které mi nic neříkají, co si budem povídat. Tak, já semka hodím bordel, co nebudu teďka potřebovat. Jak tady můžete vidět, tak tady mám zase další spousta věcí, jo. Ale teďka na to nějak nemám ani čas, ani náladu prostě a u toho stát, u té mašiny. Tyjo, tak si asi neuděláme ale vrtačku, no, jako to nejsem teda z toho natěšený. Ten mas fabrikátor bych si aspoň rád udělal. Jo, jasně, tohle máme plný, to jsem si mohl vzít rovnou truhlu. A tady dáme nějakou hlínu. Tak. No. Tak tady mám jenom takový průles, abyste viděli. Tak v pohodě. Takže tady na to asi se teďka vykašleme, ale každopádně já chci udělat ten feeder. Jo. Počkej, tady nic. Jestli tam budu mít něco navíc, tak to hodím normálně na spálení. Tak tady mám nějaký tady ty věci. Já to tady dám nabít. Super, tohle bychom měli. A ještě tu vrtačku. Takže tady je chyba v tom, že já musím ještě tady tu věc předělat. No, tak to nevím, tyjo, tak to fakt nevím. Jinak takový detail, tady máme metal former, jo, a tadyhle, když to přepnu, tak je tady kladívko a kleště, jo, takže já je furt jako po celou dobu používám prostě tady ty nástroje. Úplně zbytečně. Zbytečně vlastně plejtváme železem a tak, jo. Tadyhle. Tady mám kladivo, tady kleště, takže úplně pohoda, jo. Samozřejmě tady jde dělat úplně všechno, co děláme prostě pomocí kladiva nebo kleští. Tak, já se zbavím toho bordelu, co tady mám zase. Můžete vidět, jak se mi to tady zase plní, pomalonku, ale jistě. Tak, tohle to určitě pálit nebudu. Tady ty dvě věci dám na spálení, tohle taky, taky a taky. A kámen ten si nechám, protože teďka ho budu potřebovat určitě. Aspoň teda si myslím. Tady můžete vidět, že dělám nějaký scrap už. Vždycky nějaký ten bordel, co mám z toho těžení, si nahážu semhle. Jo, takže tady už mám dva taky scrapu. Jsem připravený na to. A tady už jsem i přidal kabel. Udělat mas fabrikátor. Jenže já ho prostě neudělám, protože nemám nemám refined iron. A bez refined ironu se prostě nehneme. Jo, takže já prostě potřebuji zprovoznit tu blast furnace. Takže do příštího dílu mám fakt jako co dělat, aby se to naučil. A já doufám, že se mi to povede. Krmítko si potřebuji dělat. Jaký je v tom rozdíl, to fakt nevím. Takže si uděláme tady to 4, kýbl. Jasně, tlačítko tady mám dokonce. Ani nevím, kde jsem ho vzal, ale mám ho tady. Dva kusy železa. A pak potřebuju jeden kus skla. Tak, jasně, a kladivo a nějaký kameny. Ty tady máme ještě kameny. Aspoň by tady teda měly někde bejt. Ale už si nevzpomenu, kam jsem je dával. Tady v tom bordelu asi nebudou, ale spíš budou někde v té menší truhle. Hej, ale já je nevidím. Kašlu na to. Udělám si další stack, tím se nic nepokazí. Jo. Já si tady pak třeba udělám nějaký offscreen, jakoby krmítka. Jo, abych v tom nezdržoval v tom dalším díle, jakoby třeba, jo. Takže uvidíme. Potřebuju teda čtyři kusy. A ještě potřebuju vlastně ten kýbl. Tak, teďka nevím, jestli ten kýbl se mi vrátí, nebo ne. Si vůbec nevzpomínám, ale uvidíme. No, tady nic. Tady je kýbl. Já si vůbec nejsem vědomý, ale myslím, že se vrací ten kýbl, že si ho to tam nenechají. Tak. Jakoby ten recept, chápete? Chápete mě? Tak. počkej, tady mi něco chybí. Jo, tam jde ten kýbl a semhle jde to sklo. Jasně. No a máme první krmítko. Yes, a kýbl mi to vrátilo, bomba. Tak, já si tady vezmu nějaký saplingy, protože mám za to, že ten dinosaur žere saplingy. Co si vezmeme? Klasický sazeničky prostě. Sazenice. Jo, takový ty, co jsou klasicky pojmenovaný jako sazenice a ne prostě sapling. Protože sapling tam prostě nepůjde. Jo, to už mám odzkoušený. To vím prostě.
Když jsem to zkoušel na zkoušecím světě, tak tam prostě nebylo možný je nakrmit ty dinosaury pomocí takových věcí. Jo? Takže tady prostě dáme tohleto, on ten dinosaur se bude chodit sám nažrat. Ovšem pokud nám to tam půjde. Tak. Dám ti to třeba tadyhle, kámo. A počkej, semhle. Jo, hele. Žere to tam u mé sazeničky a on prostě sám přijde a sežere si to. Když to já bych ho mohl krmit maximálně jabkama. Kam jdeš? Jo, on jde pryč. On se s náma nebaví. Tak, v pohodě. Má tam 6000 žrádla, takže já se o to absolutně nemusím starat. Což jsem absolutně spokojený. Tak, semhle bych si potřeba přitáhnout ještě aspoň jednu krávu. Abych tady mohl začít množit krávy. On takhle tam skáče, ten blbec. A mám takový dojem, že prostě pak to přeskočí. A jak dostane šlupku, tak prostě se od toho odrazí a jde pryč. Jo, co je to tamhle? Jo, to je ovce zase. Fajn, takže to máme tady to. Já vůbec nevím, fakt nevím, jak mám teda zprovoznit tu furnejsku, blast furnace. Takže tu si tady v tom díle dělat asi nebudeme. Každopádně, na co bychom se mohli vrhnout, aby jsme zabili ještě nějakých 9 minut. 9 minut času. Já semhle hodím, kam? Semka hodím ten kýbl třeba, to je úplně jedno. Semhle můžu dávat ty. Tady mám nějaký jabka připravený, tady pšenici. Jo, občas to tady dojdu sklidit. Fakt jako, ale občas. Tak, tady je to přepálený, to je v pohodě. Tak. Kam jsem to dal? Semhle. Super, na pohodu. Takže tady v tu chvíli s tím prostě nehneme. Počkej, ale já jsem říkal, udělal jsem to tu. Ten bobek neudělal. Takže drill. Drill. A já potřebuju udělat tohleto. Jo, jasně. To máme v macerátoru už připravený. 8 kusů. Šílený. Tak, jinak tady z jednoho dílu máme už udělaný energy krystal. Ale nevím, proč to semka nejde vložit. To fakt netuším. Nevím, prostě jak to funguje. Uvidíme. Mám to tady připravený, tak doufám, že se na to vrhneme. Ale, co mi tady teda chybí, je tohleto. Potřebuji prostě refined iron. A já vůbec nevím, jak na to. Extruding, rolling. Jo. To je ale blast furnejska prostě. Kde je? Tady je. Jo, já jsem semka zkusil dát prostě 4 kusy iron dustu. Nic prostě. Nedělá to nic, potřebuje to nějaký heat. Jo, energie prostě na to nereaguje, takže uvidíme. Ale počkat. Mohli bychom si udělat nějaký solární panel, ať nejsem závislý na té energii. To je v pohodě, jasně, tohle to potřebuju. Pak tam potřebuju generátor, ten tady máme. Ten bych tady mohl takhle jako štípnout nenápadně, když si to nikdo nevšimne. Počkej, tady je to. Děkuju. Generátor. Jasně, pak tam máme coal dust. Počkej, já nemám ale vůbec... Aha. Dobře, já nemám vůbec žádný uhlí, ale... Ale uhlí bych mohl opatřit. Každopádně tady v tom díle zase asi nestihneme, což mě mrzí. Fakt jako ten čas prostě se nedostává, absolutně se nedostává, půl hodina je málo. Ale jak říkám, já nechci, abyste mi u těch videí usínali, protože pak by se to stalo nezáživným a to je o ničem, co si budeme povídat. Tak, zase se mi nenačítají čanky. Já myslím, že to je tadyhle někde, ne? Ne, tak zpátky. Načti se. Hej, kde je to uhlí? Teď jsem tady byl u uhlí. Prostě už tady není uhlí. Bylo tady uhlí, není tady uhlí. Tak, tady to není. Já se omlouvám, jestli nic nevidíte. Já jsem zjistil, že ty videa jsou docela temný, ale tady vidím uhlí. Takže si ho vytěžíme, nenápadně. Jakože nás nikdo nevidí. Tak. Uhlího je furt potřeba strašně moc. Jo, takže já ho furt pálím. Prostě, furt to nestíhám. Vím, že tam bylo další, v pohodě. Tak a tak. To stihneme ještě. Ještě jeden solární panel tady v tom díle stihneme. Máme 4 minuty. To je času dost. Času habadě, jak se říká. Takže uděláme si z toho dusty, z toho uhlí. A vyrobíme si aspoň jeden solární panel.
Jo, bude to takovej start prostě. Ale mohl bych vylepšit už kabeláž. Trošku mi tady padají FPSka, nevím proč. Poslední dobou mi prostě začaly padat. Jestli jak to tady svítí a bliká. To je úplně zcela možný. Takhle uděláme 3. Tohle si teda beru zpátky ještě znova. A co na to ještě potřebuju? Tohle máme. Sklo, 3 kusy skla. To je taky v pohodě. Jo, sklo jsem tady přepaloval. Takže to máme dost. Ty diamanty takhle hodím zpátky. A počkáme si, no. Počkáme si. To jediný nás vlastně dělí od úspěchu. Tak, tady je 58. To je v cajku. Tak pojď. Tak, co jsem to chtěl? Kabely ještě. Cable. Tady ty diamantové by se mi líbily. Cože? Energium dust a silver. Máme vůbec silver? Mně tak napadá. Tady to je všechno cín. Silver. Tyhle nic, jo. Hej, tady ty věci se strašně těžko schánějí. Já jsem vlastně to šel točit s tím, že nebude problém tady ty věci sehnat, ale prostě, že to bude stejný, jo, a ono je to tady fakt jako těžký. Tak uvidíme, no, musíme se s tím prostě nějak poprat, přece jenom už točím nějakou dobu. A proč jsem vzal tohle, když tady potřebuji vody? Pardon. Číknutí je lidská potřeba. Solar. Takže jak se to dělá? Jasně, kabely je redstone. S tím nebude problém. S ničím nebude problém. Tak, potřebuju redstone, potřebuju tohleto a potřebuju kolem toho kabely. Máme 2 kousky, což je jeden solární panel, přesně tak. Tak, tak, tak. Tady dáme tohleto, tak, tak, tak. Máme solar panel. Tak, jdeme na to. Jak jsem říkal, já tady plánuju prostě udělat nějakou solární farmičku. Jo, takže asi takhle začneme. Jasně, úplně na pohodu. Ani nevím, proč teda ten kabel tady je. Nevím, co to je za kabel. Je to divný, ale nevadí. Tak pojď. Hej, já ani nevyskočím, jo. Fajn. Tohle zaslepíme, tohle taky a teďka už vyskočím. Tak. Pohoda. A tady, když to udělám, tak by to mělo být v pohodě. Případně to budu zase v budoucnu předělávat. Tak, a máme solární panel. Teďka samozřejmě nám to nic nedá, protože je noc. Jo. Ale co jsem tady chtěl ještě, je... Najde mi to bed? Nenajde. Postel mi to taky nenajde. Ono totiž tady jsou speciální módy. To asi neuděláme tady v tom díle, to prostě nestihneme. Jsou jakoby speciální módy na postel. Moment. Se mi to trošku zase seká. Tady. Jo, a to se dělá tady z těch kuliček, takže to bych si chtěl taky udělat někdy. Aby jsme se třeba případně mohli i vyspat v tom díle. Tak, kolik máme energie? 112 000. Já si myslím, že by se to mohlo jako nabíjet. Jo, že by v tom neměl být problém. Tak, jak můžete vidět, tak toho cobblestone mám fakt dost. No, v pohodě. Já bych to viděl na konec. Máme ještě minutu, což je úplně v pohodě, cajk, čas. Tady v tu chvíli já vám děkuju, že jste se podívali na tohleto video. Pokud se vám líbilo, zanechte prosím krásný komentář, krásný like, případně dejte krásný odběr. Já se budu těšit na další díl s vámi. A já se takhle přepnu. Schodím si bordel. No a mějte se teda krásně a u dalšího dílu ahoj.